V návaznosti na první Predator lore video týkající se jaučů, jejich společnosti a další věcí, tu máme video věnované ženským jaučům, neboli samicím jaučům, predátorům. Však chápete. Každopádně, pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku, která vás odkáže na celý playlist Predator Lore. A nezapomeňte se podívat na připnutý komentář dole pod videem. Samice jaučů jsou hrůzostrašné válečnice, stejně jako jejich mužští bratři. Málo se o nich ví a existuje jen několik pozoruhodných exemplářů. Když mají partnera, ráději loví společně, někdy dokonce zemřou spolu. Často jsou vypočítavější než muži, kteří mají tendenci být bezohlednější. Samice jaučů jsou obvykle větší než muži a některé mají ženské vlastnosti, jako třeba prsa. Ženský jauča se nikdy neobjevila ve filmech nebo hrách, až na Predator Hunting Ground ve formě DLC. Jsou pouze v knihách a grafických novelech. Zde je seznam všech pozoruhodných žen jaučů. Sister Midnight byla ženský predátor, kterou záhadně přitahovala moc Witchbladeu. Prolomila trup kosmické lodi, která se pokoušela zamořit Zemi vetřelci. Sister Midnight bojovala s Dark Alienem, xenomorfem zrozeným z Darklinga, a byla těžce zraněna. Zemřela při detonaci jejího autodestrukčního zařízení, které zničilo vesmírnou loď. Svou misi však dokázala dokončit zničením mimozemské hrozby. Sister Midnight se objevila v crossoveru Witchblade, Aliens, Darkness, Predator, Mindnighter, vydaném v letech 2000 až 2001. Big Mama byla elitní lovkyně, která měla malé ženské rysy, ale byla mnohem větší než průměrný predátor. Big Mama vyškolila Karinu, také známou jako Ash Parnala, a skupinu žoldáků na elitní lovce alienů. Společně bojovali a zabili několik alienů, bílých hybridů, robotických alienů a lidských vojáků. Přestože byla několikrát zraněna, je jedním z mála predátorů, kteří lov úspěšně přežili. Big Mama se objevila v komiksu Aliens vs Predator Deadliest of the Species, který je součástí knihy Aliens vs Predator Omnibus číslo 2. Vagouty byla jauča, která cestovala na Zemi společně se svým mužským partnerem Nakandem. Vagouty byla větší než Nakande, ale stejně zkušená díky němu. Oba byli zkušení lovci, možná v důchodu, a kteří chtěli uskutečnit poslední lov. Chtěli se pomstít lidem, kteří před 9 lety na Aljašce zabili jejich bratří. Společně lokalizovali Slowena a Mary, dva ostřelovače speciálních sil, kteří žili klidným životem v odlehlém oregonském lese. Vagouty a Nakande porazili skupinu motorkářů, ale nepodařilo se jim zabít Slowena a Mary. První byl zabit Nakande díky nástraze. Slowen smrtelně zranil Vagouty, která spustila své autodestrukční zařízení. Lidé však dokázali uniknout co nejdále od výbuchu. Vagouty byla jauča v knižním příběhu Rematch knihy Predator If It Bleeds, který vyšel v roce 2017. Machiko Noguchi byla lidská žena, která žila a lovila spolu s klanem jaučů více než rok. Ačkoliv nebyla samice jauči, byla přijatým členem skupiny a absolvovala několik úspěšných lovů s predátory. Starší jauča, Dachande,
ji pokřtil na koloniální planetě Ryuchi. Machiko Noguchi zabila nejméně jednu aliení královnu a její hlavu má jako trofej na zdi. Používala veškerou výzbroj, kterou by normální predátor používal, ale někdy se rozhodla použít její lidskou pistoli. Machiko Noguchi poprvé debitovala jako hlavní postava v komiksové sérii Aliens vs Predator, vydaném od roku 1991. Další dobrodružství měla později v komiksech Aliens vs Predator War a Aliens vs Predator 3 World War. Ashori a Yakita byly ženské predátorky z trilogie knih Rage War, počínaje Predator Insurrection. Ashori byla divokým a agresivním členem vdovského klanu a bojovala s lidmi i xenomorfy. S velkým hněvem. S radostí mučila své nepřátelé. Jedna z nejpamátnějších a nejnebezpečnějších sekvencí první knihy zahrnuje Ashori mučící ženskou androidku bičem, který obsahoval larvu štěnice, která si vylíhla v ranách androidky. Ashori však později spojila své síly s androidem a lidmi proti společné hrozbě. Yakita byla jedinou známou jaučou, která přišla o obě nohy a přežila. Byla upoutána na invalidní vozík a chovala se více jako vědec než jako válečník. I ona spojila své síly s lidmi a byla mnohem vyrovnanější než Ashori. Když byla hra Predator Hunting Grounds vydána v roce 2020, byly konečně představeny ženské predátorky v herním světě. Všechny počáteční třídy Predátora, včetně Berserker Predators, byly k dispozici jako ženy se sofistikovanými možnostmi. Ačkoliv hra byla pouze pro více hráčů, sdílela také některé detaily příběhu. Lovkyně Jauča údajně bojovala s Dutchem Schaeferem několik let po prvním filmu a zabila celý jeho tým. Dutche zranila její síť, ale zůstal naživu, aby přemýšlel o marnosti boje s predátory. Později byla Valkyrie Predator představena ve formě DLC pro Predator Hunting Grounds, představující ženskou predátorku mstitelku, která před stovkami let bojovala s vikingy. Podobně jako samice predátorů představených později ve franšíze, byla štíhlá a obratná, ale přesto velmi divoká. Postava přišla se severským kladivem a jejímu brnění bylo možné dát zlatou i stříbrnou barvu. V lóru jaučů přišla na zemi, aby pomstila své padlé bratry a poslala vikingské válečníky do Valhaly, čímž jim dala čestnou smrt, kterou často hledali. Tož to byly ženské protějšky jaučů, které v dnešní době můžete už najít skoro v každém médiu. Každopádně zeď slávy patronům na Patronu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už bohužel tento kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce tak přichází tady z Patronu, čili díky všem našim patronům za tu formu podpory. Pokud byste měli zájem o tu formu podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde naleznete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív tyto videa a další videa, plus dostanete odznáček na livestreamech na Twitchi a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku videa máte také odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet i také na můj Discord. A jinak, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, sdílení zvonek, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí nebo nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.